Ale už ví jak na to? No prostě přesně. Poděkujte, Kojovo zatčení je vaše práce. Jo, ale díky vám. Máme ještě pár dotazů. Ježiš, to natáčíte. Tak to já budu za mama. Ale zpět ke Kojovi. Jo, neznáme jenom moc. Si vyhodilo léta. Nezvládal pravdu a prodával hodně. No, ale ono se pak ukázalo, že by soudci rozhodl Clayu v prospěch. A Clay to ví. To řekl. Kam jdeš? To je novinka. Ne, Sárinko, prosím tě, ne. Co nám asi mohlo dál říct? Platujete. To je moje. My to víme. Soudci nám řekli, že jste o tom rozhodli. No? Uděláš žábu. Uděláme francouzský jídlo, vaříme žábu. Vaříme žábu. Třeba vše uvařená a teď ji spapáme. A my ji dáme Dominičkovi. Ochutná prvně od nás, papáme, jo. Tak, prosím tě.